natáčej to! A nej to na to, vole! Na internet to nej! Na DS to nej, vole! No ty seš od někde ten kokot, vole! No jasný. No tam vidět, vole! No já jsem vole. Feťák, já žádný feťák nejsem! Ale vidím, kdo seš od DS, vole! Jo, já jsem od Dělnický strany, jo! Vole. Jo, nejsem teda! Kde jsi to vzal? Vidím moc dobře, vole! Tak klidně, se, klidně to tady řekni do té kamery! Já nejsem od Dělnický strany! Ja sam na kojima već.